Děkuji, pane místopředsedo. No, mě ta situace tady trochu připomíná ten film Hoří má panenko, jak se tam rozkradla ta tombola, pak se zhasne a místo, aby se tam ty věci vrátili, tak jich je tam míň. My říkáme, aby sem ty ministři přišli, naštěstí se nezhaslo a výsledkem je, že odejde ministr financí, který je předkladatel, a místo něho dorazí minister zdravotnictví, který nevím, jestli tam nějaký pozměňovací návrh se týká ministerstva zdravotnictví. Tak je to opačně. Jo? Tak pojďme to zkusit znovu. Pojďme tady zhasnout a jestli ministři sem můžou přijít a mohou reagovat na naše pozměňovací návrhy, obhájit to, že jsou proti nebo jsou pro. Pamatuju si, že ve druhém čtení, když jsem k tomuto vyzýval, tak mi tady na mikrofon říkali jste, že se to bude dělat až ve třetím čtení. Že ve druhém čtení se jenom hlásíme k těm pozměňovacím návrhům. Tak teď bych poprosil znovu, jo? Tak druhý pokus, Hoří má panenko, jo? Zhasneme a pojďte, ať se sem ministři vrátí a mohou reagovat na věcné podněty opozice. Já vám děkuji. Tak já děkuji.